Já si myslím, že berem, no samozřejmě všichni věděli, o co hrajem, ale tak se to bohužel nepovedlo, ale jako to bod berem, no. Začali jsme aktivně, mohli jsme dát góla, kdyby jsme ho dali, mohlo to vypadat jinak, pak tam Baník měl nějaký závady před naší bránou, no ale potom si myslím, že jsme ji víceméně do ničeho nepustili, měli jsme šanci, dali jsme tyč a prostě to byl dneska zápas o jednom gólu, nikdo ho nedá, takže zasloužená remíza, si myslím. Tak já vnímám to, že vezeme bod z Baníku, kde jsou vždycky těžké zápasy. Myslím si, že jsme si vypracovali řadu šancí. Bohužel jsme žádnou z nich nedokázali proměnit, ale za ten výkon si myslím, že se nemusíme stydět. Při situaci bod berem, chtěli jsme vyhrát, nepodařilo se, takže bod určitě berem. Já bych toto hodnotil docela pozitivně, já si myslím, že jsem to odehrál to v rámci to mých možností a žádnou chybu jsem neudělal, takže jsem docela spokojený. Co se týče jeho výkonu, tak si myslím, že to zvládl perfektně a odehrál výborný zápas. Jsem rád, že jsme udrželi nulu, protože musím říct, že Araki nás taky hrozně podržel dneska, podal taky vynikající výkon a Fila si myslím, že je perfektní a určitě on je spokojený. Tak nejvíc mi pomáhal asi Martin Latka a to jinak mě všichni podporovali, jako snažili se mě uklidnit.